Vyjde Hardcore 3? Jo, měl jsem v plánu udělat i Hardcore 3, jelikož jsem viděl, že moje video Hardcore 2 mělo celkem velký úspěch. Za což vám moc děkuji. Tak jsem se rozhodl, že udělám i Hardcore 3, ale má to malý háček. Když jsem otočil a pak jsem ho dotočil, tak se mi video neuložilo, nevím proč. Takže nemůžu nic jako vydat, ale abych řekl, co se v tom stalo. Natěžil jsem nějaký diamanty, konkrétně 10, v dolech pomocí brainshminování. A to je vlastně už všechno, co se tam stalo. Pokud byste chtěli i Hardcore 4, tak dejte prosím like. Pokud tady na tomto videu bude 5 lajků, tak ho udělám. A pokud tady bude 20 zhlédnutí, tak ho taky udělám. Jo, mějte se hezky a zatím čus.